Filipe, pro tebe druhý souboj o krále severu, ty jsi hráli v Liberci, v čem to dneska bylo jiné a jaký to byl vůbec zápas? Tak pro nás to nebylo takový tlak, bych řekl, že jsme byli trošku uvolnější v začátku, že tam jsme to nezvládli prostě psychicky a teď jsme byli fakt uvolnění, protože jsme neměli před sebou, já nevím, 1000 diváků našich, takže to bylo v pohodě. Dobrý začátek, ale pak nám prostě ubolí síly, no. Už si trénujeme, ne, tak to se podepsalo. A konkrétně pro tebe, jaký to byl dneska zápas, ty jsi tady hrál v mládeži, máš tady plno kamarádů, jaký jsi měl emoce, jaký to pro tebe bylo? No, my jsme hlavně chtěli oplatit tu porážku z domova a já už teda teď už nejsem tak aktivní, já si chodím tak jednou týdně zahrát se starýma pánama v Děčíně, takže pro mě to bylo dost jako fyzicky náročné, bylo to vidět, bylo se hodně tropické, ale nevím, no, jako těžké utkání, nebylo ode mě vůbec dobrý a smola, no, nic jsme nepředvedli. Balci, tak pro tebe emotivní zápas, poslední v kariéře, jaký to dneska bylo, povídej. Hele, úžasný, já jsem si to 100% užil, taky vidíš, jak jsem spocený, jako to je, nemá období, jako tohle z toho. A když se vrátím k zápasu, tak ta první třetina, ta nám úplně jako nevyšla, rozjeli jsme se druhou třetinu a už to šlapalo, jak mělo. Já jsem strašně rád, že jsme ten zápas dotáhli do vítězného konce a titul Král severu je tady na severu u nás na univerzitě, na Anglii Purkyně, jsem za to strašně rád, že nám to vyšlo. Ty jsi zahájil právě svou univerzitní kariéru de facto cestou do Liberce. Co se ti odehrávalo v hlavě před zápasem, jaký jsi měl pocity? Přesně tak, tak já jsem se snažil být furt zaměstnanej celý den, ať na to nemyslím, ale stejně časem to na vás nebo na tebe dolehne a přišlo to právě začátkem tím zápasu, když si uvědomíš prostě, že to je poslední zápas kariéry, no. Je to úžasný. Co se ti teď odehrává v hlavě, když už je konec, je to asi euforie teď tím, že jsi vyhrálo? Určitě, euforie, ani jsem si ještě s klukama, ještě jsem jim neřekl nic, polili mě šáněm, tak nejsem spocenej teda, ale euforie, jako nemám slov, já jsem strašně šťastný, že jsme vyhráli. Dostaneš jako kapitán pohár domů, jaký budou oslavy s klukama, protože vás znám, že to asi bude velká sranda. jsou nároční, no, ale kluci ve středu hrajou zápas, tak se na to musí připravit a samozřejmě neodcházím úplně, jako z ledu ano, ale budu se snažit kluky podporovat a podporovat je, co to půjde, no. Co bude dělat Balci po hokejové kariéře, co ho čeká teď? Tak dát se dohromady 100% a z toho zdravotního hlediska, samozřejmě kariéra, ten život už se ubírá jiným směrem. No.